Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás u dalšího dílu ze série Film Zero to Hero. A dneska se podíváme na vámi velice, ale velice hypovaný draft, jelikož draft si psali už několik týdnů, několik možná i měsíců. No a konečně tady máme draft, jelikož jsem dostal ten draft token, jsem splnil ten objektiv, když jsem nahrál na 5 gólů se stříbrnými hráči. Když vy toto video vidíte, tak už pravděpodobně tento objektiv není, ale v době, co to já natáčím, tak ještě je. Tady můžete vidět můj skvadru. Kdo neviděl skládání draftu, tak se podívejte, mám to taky na kanále. No a vidíte, že na malou chem hraje jenom Upamecano a Sommer. Jinak většina z hráčů hraje na vysokou chem, ještě Arnold má trochu nižší, ale i já jim budu do hry posílat Neymara za toho hroťáka. Plus Bale za Dukureho s tím, že Bale se posune na křídlo a Bernardo Silva se posune tady na SOZ. Jinak začneme hru a asi nebudeme to zdržovat, jdeme pokračovat. Takže uvidíme, co nás to spojí za soupeře. A ty, co si děláš, prděl? 91 rating 100 chemistry 4 5 Prime Icons Moments Card. No way, Sokrates. Lineker a no možná to nebyl Lineker, ale myslím, že jo, plus Pelé, no tak to bude boj. Mimochodem počítám s tím, že vypadnu že vypadnu v prvním kole, dá se s tím počítat, protože prostě ani ten tým nemám tak dobrý, nevybral jsem to úplně nejlíp. Asi jste si všimli, že můj vybírací skill není úplně nejlepší, prostě stavil jsem první draft, takže úplně jsem nevěděl, jak to funguje. Ale na to samozřejmě nebudu vymlouvat, já jsem nastavil taktiky, instrukce, do prdele. No tak já to ještě zkusím nějak rychle přenastavit, tak instrukce nastavený a my se rovnou vrhneme na zápas a jdeme na to. Doufám, že to nás úplný debakl, ale tak uvidíme. Budeme se snažit bojovat co nejlépe, no a bohužel super zatím nedohrává. Nevím, co se děje, jestli... Oni hrajou ve dvou. Tak to bude sranda. A on bude ještě stupovat hru, jo. Ježiš, a ty nevypadají úplně špatně. Dobrý, tak tohle máme pohlídaný. Umíčet je konc ten hráč, který bude střídat, ten Francouz. Dobrá práce tady, jako ve středu hřiště, nahrávka pod sebe. Dukure, ale tohle jsem nenahrál dobře. Bohužel jsem se k míči už nedostal. A Dukure udělal teda roznožku, s kterou jsem úplně nepočítal. Čekal jsem, že to zahraje líp, ale bohužel. Super, se štěstím udržel míč na léně, aby nás to nestálo ještě gol tohle. Centra, tady musí být Dukure. Dobrá práce, Dukure. Arnold, dobrá kombinační hra, no, Dukure, vyvedeme je na nula, tak Dukure ještě před stříláním s tím na střed do, to jsem nečekal. A my vedeme, ale nepřeháněl bych to, protože ten týpek má mnohem lepší tým, takže očekávám, že brzy vyrovná, výborný zákrok, tak tohle bylo srdíčkem, ale bohužel to, ta nahrávka už tak srdíčkem nebyla, Griezmann. Busquets musí bránit o 106, jelikož má dobrou pace, dokonce upgradenutou. Ramos? Ne on, jo, je to Ramos. Výborná práce, a škoda, že takhle uteklo od míče, od nohy Neymarovi. Odkop od brány, výborně, vyhrál hlavičku Thierry Henry a bude z toho aspoň out pro nás, což se hodí. Nebudeme riskovat, dáme raději dozadu, fuj, tohle bylo těstý, už jsem se bál, že mi to sebere. A pojď Nejmísek, zkusím nějaký skill, já teda skill moc neumím, ale s Neymarem bych je rád zkusil i tak. O, vyšlo to, Neymar, ale ty vole, s Neymarem se ty klíčky, jako první jsem zkusil a hned to nebylo vůbec špatný. Busquets u míče, dobrá práce, výborně, pod sebe, tak, musíme zachovat klidnou hlavu, Neymar, bohužel minul, ale tak. Zatím se dostáváme do šancí, což je pozitivní. A hlavní je, že vedeme 1-0. Což je takhle malý hráč vyhrál hlavičku, já tady nevím, kdo to byl, ale takhle malý hráč jsem nečekal, že tu hlavu vyhraje. Pojď. A to je škoda, jsme měli smůlu. A to ty Marcelo se jen tak přetlačit nenechá. Mohde Marcelo tyko nezažívá zrovna formu, jak asi všichni víte. Uvidíme, zda se přesune do Juventusu, ale podle mě by to ze strany Juventusu nebyl dobrý plán, jakož má Alexe Sandra a ten hraje solidně, hodně solidně, jak asi všichni víte. Soupeř udělal zajímavou kličku teda. No a zkusím ho nafejkovat. Výborně, výborně. Sommer přece 92 over brankář, vlastně to je
jako nejvyšší over brankář, kromě Toty De Gea, kromě speciálních karet De Gea. Je to vlastně nejlepší karta in-game, protože má 92 over a to se jen tak, to je jako jen tak žádný brankář nemá. Výborně, výborně. Naše obrana ale působí jistě. Jordi Alba taky odehrál výborně zatím hraje naše obrana skvěle. A ty útoky soupeře se daří této obraně zachycovat. No, jdeš dozadu. Nahrávka pod sebe. Bernardo Silva, Gareth Bale znovu míče, Gareth Bale. Škoda, že to neprošlo, to mohlo být hodně dobrá přihrávka tohle. Kdyby to prošlo. Opět umíče soupeř, ale zahnal se. To mohl odebrat, to je škoda, tady nechybělo moc. Výborný Jordi Alba, výborný. Do středu hřiště, tak a Bale, a pojď, běž. Zelený ten finish. Já trefil po dlouhý době, tady finish, nevyšlo to. Je to tam, vedeme 2-0. Jej, Ani. Ty vole, my vedeme 2-0 v prvním našem draftu, tak to je paráda. To jsem ani úplně nečekal, každopádně je to určitě super. Thierry Henry si připisuje svůj první gól dnešního zápasu, zatím 2 góly a oba 2 dali Francouzi. Gareth Bale zalítá finish, po dlouhý době jsem ho zkusil, já jsem ho fakt za celou poslední 2 víkendovky neskusil. A teď jsem ho zkusil a byl zelený hned, bohužel z toho gól nebyl, ale naštěstí dorážka už byla gólová. Naše obrana opravdu to, co nás může zachraňovat, jelikož obrana ta je opravdu skoro nejlepší, jaká může být, protože moc lepších karet už tam nenajdete. Na pravé i levé obraně neskuteční bísti. Neymar, zkusíme center? Tenhle center nemohl uspět a rok z toho nebude, bude z toho míč pro brankáře Yashina. No tak Yashin na to, že to je prime icon moment karta, tak zatím dostal už 2 góly, zatímco náš Sommer si se svojí jedinou střelou na bránu v pohodě počkal a vyčapal. Marcelo, Team of Dear Marcelo. No, ale máme z toho míč, výborně. Kombinace v obraně, to je to, co může soupeře taky dostat naštvat a ovlivnit průběh zápasu. A tady udělal chybu Marcelo a dopředu může ještě jednou Gareth Bale. No, Bale to bude mít teďko těžký, protože tady může projít. Fuj, ještě máme šanci? Ještě šance na jeden útok. Henry? Neymar? Je to tam, skipneme to, ale je to 3-0. Tento gol byl naprostá halus, omlouvám se soupeři, skipuju to, protože prostě je mi líto, že dostal takovýhle gol, to si nezasloužil, ale vedeme 3-0. Tady bych byl rád, kdybychom to udrželi, protože vedení 3-0 přece značí to, že bychom to mohli udržet a postoupit hned ve svém prvním draftu do druhého kola. Soupeř rozehrává, ale pravděpodobně už za první půli nic nestihne. Ano, je to tak, poločas tedy končí ve stavu 3-0. No jsem teda hodně spokojený, jakož v první kole draftu 3-0, to jsem ani nečekal, že by mohl být realita, jakož prostě víte co. Teda jsem ještě nehrál, čekal jsem, že potkám nějakýho bísta, ale vypadá to zatím, že ve dvou se hraje hůř a že toho borce přehrávám. Budeme pokračovat ve hře, musím hledat, že s tím týmem se hraje tím hodně dobře. Obrana funguje neskutečně, opravdu ty speciální karty, Arnold, to je neskutečný, jak je pohyblivý. Teoreticky by zahráli křídlo, máme tady umíče Bale'a. Tak Gareth Bale se trefuje po čtvrté, no a tohle jsem vážně nečekal. Teď jsem si tu obranu doslova vyškolil, čekal jsem, že už ta první střela bude gólová, ale bohužel nebyla. Ale teda, pěkně jsme se udělali. Já to skipnu, aby už se nemusel stresovat tady. Halo, skipuju to, no. Aby už se nemusel stresovat, borec hrajou přece vedou, mají to těžší, tak. A právě teď je ten ideální moment na to vyzkoušet si Neymara, takže já můžu zkoušet ty triky s Neymarem. Protože s ním ideálně, jako pokud se chcete naučit triky, nebo já pokud se chci je naučit, tak nikým jiným než s Neymarem se to líp nebude učit. Takže zkusím se naučit ty triky s Neymarem. Kde je Neymar? Tady. A první trik vyšel, ale i když nebyl úplně tak, jak jsem ho chtěl, umí Andrej triky. Neymar, dáme to radši Neymarovi. To jsem nechtěl, umí Chebail. Já si zkusím ty triky, já vím, že to hraju vlastně na goly zbytečně, ale prostě nevím, já jsem takový, že prostě snažím dát vždycky co nejvíc gólu. Kde je Neymar? Teď jsem si chtěl udělat tu kličku, ale bohužel, jak jsem to pokazil, tak je to aspoň gól. Možná tam jeden nějaký malý náznak kličky bude, já se na to podívám a řeknu vám, protože jsem se snažil udělat kombinaci tlačítek a uvidíme, jestli to nakonec vyšlo, protože já jsem to v té rychlosti nepostřehl, ale to až po oslavě.
Ne, tak tam ta klička asi pravděpodobně nebyl, nebude. Teda na to, že má super stolik Prime Icons Moment Planet, tak to nehraje úplně upřímně. Je Neymar, dáme to Neymarovi. Tady je Neymar. Výborně, první klička vyšla, pojď. Já neumím moc jiných kliček, ale já zkusím Rainbow Flag, to si dělám, myslím, že... Počkej, takhle. Ne, to byla jiná klička, ale ta byla taky pěkná, si mě klíbila. To je dobrá klička, faul, faul. Ale teď ta klička je hodně dobrá, to se mi líbí, jakože si to narazím opatu. Víte co, když máme najdu příležitost a bereme 5-0, zkusíme to kopnout. Já to kopnu čistě kolečkem, protože já ty přímáky neumím kopat. A to nebylo špatný, přece jen Arnold má ty přímáky hodně namístěný, to asi všichni víte. Dopředu míří Antoine Griezmann. Nahrávka sice pěkná, ale za A byla nejspíš do offsideu a za B si výborně počapala naše obrana. Mimochodem Upamecano, to je neskutečný borec. Ten má skoro všechno, co může mít. Neymar, naběhně si tak. Sekni to a uděláme si ho. O, další klička úspěšná. To je jediná klička, kterou já umím tak trošku aspoň. A s tím Neymarem se fakt dělá pěkně. Zkusíme to ještě s tím, s Anrym. Zkusíme jí. Je, to nevyšlo trošku, no nevadí. Nevadí. No vzhledem k tomu, že vedeme, tak já bych možná i trošku vystřídal, abychom si zkusili do hry našeho Fernandeše, anebo ještě uvidíme, jestli hodím toho druhého. Spíš do tam je ten druhý hráč na lavičce. Jestli nejsem úplně... Jo, Florenzi, to je ten náš beast. Protože Florenzi je podle mě beast i do středu zálohy. Takže já bych určitě zkusil místo Bernarda. On má všechny... Tak ho neskusíme. A Bernardo má nejlepší hodnocení společně s Anrym. No, to je paráda. My postupujeme do druhého kola, dámy a pánové. Tak bohužel si nakonec neskusíme toho borce. Jedna střel na bránu, z toho 5 gólů. Pokračujeme a podíváme se do druhého kola, což je paráda. Pro toto video by to bylo teda všechno. Pokud dáte nějakých pěkný počet lajků, budu moc rád, třeba 100 lajků. Ale pro tuto chvíli to všechno. Já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau.